Je pátek 28. května. Zdravíme vás ze Studia 30 z Centrály kooperativy v Karlíně. Právě před 30 lety získala kooperativa licenci a to je důvod, proč jsme tady pro vás právě dnes. Pojišťovna Kooperativa vyrostla z nuly na jednu z největších v zemi během pouhých 3 dekád, což je evropský unikát hodný oslavy. Naši reportéři proto navštívili zajímavé osobnosti kooperativy a jejich příběhy vám zprostředkují v následujících několika minutách. Děkuji do studia. Jsem na hlavním schodišti hlavní budovy kooperativy a tady přichází generální ředitel, pan Martin Diviš. Já vám přeji dobrý den. Dobrý den i vám. Martine, myslel jste si, že když jste před 25 lety nastupoval, se stanete generálním ředitelem? Nikdy mě to nenapadlo. Nikdy nastupoval jsem sem jako mladý kluk, téměř při škole, nebo dokončoval jsem školu. No a samozřejmě, že budu mít odpovědnost za podnik typu kooperativy, mě nikdy nenapadlo. My se teď společně podíváme, jak budou v budoucnu vypadat naše pobočky. A ta první, kde jsme použili z brusu nový styl, vznikla v Jablonci nad Nisou. Podařilo se zde skloubit tradice pojišťovny s nároky na moderní design a do celého interiéru promítnout skosené tvary loga. Těch obrazů, který mám osobní vztah, je tady hodně, ale tyhle ty dva mě opravdu připomínají vzpomínky, kdy jsme jednali opravdu o těžkých a složitých záležitostech v kancelářích obou generálních ředitelů, jak Vladimíra Mráze, tak Martina Diviš, a vždycky byli na těch stěnách a vždycky nám pomáhali, aby jsme si uvědomili, že nejen prací je člověk živ, ale že kolem nás jsou i krásné věci, které můžeme podporovat. A za to všechno bych vám chtěl moc poděkovat. A poděkovat bych vám chtěl nejenom já, ale taky mý kolegové v představenstvu. Přál bych si, aby jsme pořád měli spoustu skvělých obchodníků, kteří i v silné konkurenci dokáží nabídnout našim klientům něco navíc. Přeji kooperativě, aby měla i nadále tak silný tým a aby měla spokojené klienty. Pokud se našim klientům už stane něco nepříjemného, aby v nás měli 100% oporu a jistotu. Přeju kooperativě, abychom si udrželi svobodné prostředí, ve kterém vznikají nejlepší produkty a nejlepší technická řešení. Přeji kooperativě, aby měla pořád chuť a sílu držet prst na tepu doby, a ne proto, že to je moderní, ale proto, aby byla silným partnerem pro své klienty, obchodníky i obchodní partnery. Přeji všechno nejlepší. Naše cesta na vrchol nebyla vždycky snadná a proto si přeju, aby jsme tam vydrželi co nejdéle. Děkuju moc. A díky hlavně vám všem.